vidíte, je jak takový Jan Matoušek, venčí volně u lesa své dva papoušky Ara. A jeden dokonce prohnal divočáka. Jsou věci. Tyhle nádherné záběry volně létajících papoušků Ara, Perly a Blue nám zaslal Jan Matoušek. Podívej se na něj. Jak to jen dělá, že mu neuletí? Je to individuální, jde o to, že to cvičíte vlastně už od malička, už od doby, kdy ta Ara ještě nelítá, tak už si učíte vlastně, že k vám přijde. V začátku začnete doma a potom je dobrý, když vlastně ten papoušek jde do nějaký tělocvičný jízdárny nebo nějaký otevřený haly. No ale potom ven ho musíte pustit někde na rozlehlém místě, kde ten papoušek má možnost se zorientovat, až vlastně je schopen se orientovat i třeba v tom městě. Pojď ke mně. A ještě jedno video od Jana Matouška. Perla se rozhodla zahnat divočáka. No pojď.